Žijeme jasný, máme pozad. Ahoj, jak se máte? Tohle je můj cool bazén, který jsem koupil na filmu. Normálně od filmu. Mám filmu za 5000 normálně, jako fakt, ale. Tady pak můžete dát pusu s nějakou babou. Jsem tak koupil. Jsou to sexy ženy. No, tak to byla ironie. To se prostě musím snad, protože ty ženušky nejsou sexy. Co máš? Kuřátka. Pane bože, já moc mít vývanu. To byl skunk. Ale koukejte, jak se to rozkládá. Ani bazén z Mountfieldu nevydrží můj prd. Pane bože. Můj bazén za 5000. To se to děje. To víš, čanky zlobivý. A fatku. Ty hnusný Kláre. Špinavý. Drtoubo. Drtoubu. Drtoubu. Kurá. Já to tak kurce. Neříkej mnou. Čauky. Ahoj. Dej. Čau, papasy. Ahoj. Ty mě vlastně znáš, veď, ty kačko. Jak se máš? Tak pojď do postýlky. Koukej, to neudělali s mým bazénem. Jdeš chodit. No, to je jedno. Je to jedno. Drvo. No, je to. Tak, no. Ani se mi tam nevejdu. Bazén. Autíčko. Autíčka se propad. Ne, to není. Vůbec ne. Ahoj. A čumka. My tě tam prostě